Ahoj, vítám vás opět na kanále Make Pro. Možná se divíte, že tu není Michal a vedle něj není 3D tiskárna. Já jsem Ondra a jelikož se jako Make Pro zabýváme i technickou produkcí eventů, tak se dnes podíváme na pohyblivou hlavu Shed BeamWash 19x15 W. Tak pojďme na to. I přesto, že na kanále Make Pro děláme různá videa a recenze na produkty, se kterými denně pracujeme, tak tato videa nejsou naší obživou a děláme je pro radost. Jako Make Pro se zabýváme audiovizuální produkcí, a to především natáčením videí, focením, ale i livestreamy. Protože děláme věci, co nás hlavně baví, tak se zabýváme i režií konferencí, jejich ozvučením a svícením, prostě technickým zajištěním eventů. Máme za sebou klienty jako Metrostav, Taste, OK System, Škoda Auto a mnohé další. Pokud byste rádi i vy na některou z těchto oblastí našli spolehlivého partnera, tak koukněte k nám na web a napište nám. Rádi vám pomůžeme i s vaším projektem. Už před nějakou dobou jsme zvažovali nákup pohyblivé hlavy pro svícení eventů a naše volba padla na Shed. Jedná se o čínské světlo, které stojí kolem $200 za kus a je tak levnou obdobou Spideru od Robe. Tyhle světla by se těžko mezi sebou srovnávala, protože to je jako když srovnáte Octavii s Mercedesem. Službu vám Octavia udělá, ale v hloubi duše si představujete, jak jezdíte Mercedesem. Pojďme se podívat, co vše najdete v balení. Hlava s příslušenstvím přijde v jedné krabici a pokud si objednáte dohromady 2 světla i s casem, tak každá položka přijde zvlášť. Celkově nás tahle kombinace přišla na nějakých 16 000 korun v závislosti na kurzu eura a dolaru, podle toho, v jaké měně nakupujete. I když si od ČEC vyžádáte fakturu, tak na ní nehledejte odpočet DPH, je to zbytečný. Nicméně v krabici je světlo, napájecí kabel do zásuvky na PowerCon a jeden 2metrový DMX kabel. Dále je tam taky systém pro zavěšení, je to rychlou vypínací systém, ale klemu si k tomu musíte pořídit sami. Co se týká caseu, který vidíte za mnou, tak je celkem lehký a bytelný. Kolečka jsou měkčená, 2 z nich mají brzdu a při transportu nevydávají hluk. Zároveň má case na vrchní straně zahloubení pro kolečka, takže casey můžete vyskládat na sebe. Uvnitř caseu je i prostor pro příslušenství, takže si se světly vezete všechno potřebné, ale teďkon zpátky ke světlu. Jedná se o světelnou hlavu, která patří do kategorie BeamWash a má tedy možnost ovládání zoomu od 8 do 55 stupňů. Dále jsou k dispozici LED RGBV čipy, takže kromě barev máme k dispozici i studenou bílou. Pohyby hlavy nejsou bez omezení. A tak v penu máme 540 stupňů otáčení a pro tilt 270 stupňů. Co se týká připojení, tak je k dispozici 3pinový DMX in a DMX out, takže jdou hlavy propojit za sebe. Stejně tak je to s připojením k proudu pomocí PowerConu. Zepředu světla je displej s tlačítky, který časem zhasne a neruší, ale je tam i ledka jako indikátor propojení DMX. Ta bliká pořád a tak jsme ji přelepili černou gafou, aby na stage blikáním nerušila. V nastavení můžete nastavit DMX adresu, nějaké přednastavené automatické módy, počet kanálů DMX. A na jazyk radši nešahejte, protože když tam dáte čínštinu, tak jste v pytli. Světlo samo o sobě je z plastu. Má v sobě chladící větráček, který běží nepřetržitě a jeho otáčky se nemění. V tichém prostředí to může být slyšet, ale při konferenci nebo koncertu to ničemu nevadí. Jinak je světlo celkem bytelný a když se k tomu budete chovat jako člověk, tak vám i vydrží. Potom, co vám světlo přijde, tak bych ještě doporučil dotáhnout všechny ty šroubky, abyste je nepostráceli. My sami, když jsme světlo dostali, tak jich pár bylo povolených. Ale teď si pojďme světlo zapojit a podívat se, jak na programování v Avolites. Máme tady Avolites T3 s dotykovým monitorem, světlo, připojili jsme si DMXO a připojili jsme si PowerCon. My máme i vyrobený tyhle PowerConový propoje, kterýma můžeme daisy chainovat ty světla za sebe, propojit jich víc za sebou. Máme ale problém, že když propojíme všechna ta světla za sebou, tak 3 z nich se nastartují v pořádku, ale jedno z nich začne nabíhat, resetuje se a začne znova nabíhat. Takhle pořád dokola. Takže my většinou ty světla zapojujeme za sebe jenom 2, to znamená, že elektrika, světlo, tenhle ten PowerConový propoj a další světlo. Nedáváme jich víc za sebou. Nevím, jestli je to vadným kusem, a nebo jestli ty světla nezvládnou přenést nápor té elektřiny. Tak, světlo si zapneme, ono se nakalibruje. Teď slyšíte i ten větráček.
Já jsem si pro ukázku napečoval jenom jedno světlo, na kterém si ukážeme atributy, které u něj můžeme ovládat. Máme k dispozici 2 režimy, buď 16 nebo 24 kanálů. My světlo používáme v plném rozsahu, takže 24 kanálů. Když to vezmeme po pořadě, jak má Avolites nastavený ty jednotlivé atributy, tak první je intenzita. První na kanálu je hodnota dimmeru, druhá je hodnota master dimmeru, to je sama o sobě na 100%. Třetí, když si dáme hodnotu toho dimmeru nějakou, třetí je pak procentuálně záblesk, strobe. Tak, ale tam pozor na epileptiky. Jako druhý v pořadí pak máme pozici. Tam můžeme měnit hodnotu penu a potom hodnotu tiltu. Jak jsme si řekli, tak pen má 540 stupňů, tilt 270, to znamená, že s tiltem se dostanete takhle do spodu. Tak, když se podíváme na barvu, tak máme čipy RGBV, to znamená, že máme k dispozici červenou, zelenou, modrou a bílou. Bílá v tomhle případě je zhruba o teplotě 6000 Kelvinů. Takže když si červenou stáhneme na 0, to samé uděláme se zelenou a modrou, tak to světlo svítí bílé, relativně i na kameru by to bylo fajn. Když si dáme pryč tu bílou a ukázali bychom si jenom červenou, můžeme si ukázat čistě zelenou, ty barvy jsou poměrně jako hezky saturovaný, anebo čistě modrou. Samozřejmě, když si dáme locate pro barvu, tak ta barva je kombinovaná ze všech těch ledek najednou. Další v pořadí atributů, tak gobíčka nemáme a hodnotu beamu nebo zoomu máme od 0, takže se dostáváme na wash, takže ten kužel má těch 55 stupňů, anebo potom se můžeme dostat na 100%, takže s tím dokážeme udělat poměrně hezký beam. Vy i v té vidíte, jak se pohybuje ta hlava a jak je zhruba ten zoom rychlej. Teď v tom režimu jsme v DMX, ale můžeme si tam ukázat i ty režimy, který to světlo samo má o sobě. To znamená, jsou to nějaké automatické funkce, může poslouchat zvuk a podle toho se hýbat, nebo si jede nějaký vlastní přednastavený pohyby, který má barvy, střídání a strouby. Ty máte tady vpravo, vidíte tu auto function, takže tam je možnost něco zvolit. Když si dám auto enabled, tak se to světlo bude nějak chovat, automaticky se furt bude hýbat, ale nemám já nad ním úplně kontrolu, co mu mám zadat za ty příkazy a můžu na něm měnit barvu, ale do tohoto režimu se dostanete, i když tam nebudete mít připojený DMXO. My z toho úplně teď vyskočíme. To, co je na tomhle světle fajn, tak má 3 v podstatě kruhy, u kterých můžete ovládat ty jednotlivé barvy. To je jako rozdíl oproti Spideru od Robe, protože u Robe jste schopný ovládat ty jednotlivé čočky, zatímco u tohoto světla máme jednu středovou, jeden středový kruh a ten vnější kruh. Kdybychom si to ukázali, tak v AVu si zvolíte tu jednu, ten jeden segment, vyndáte si dimmer na nějakou hodnotu. Můžete mu dát třeba červenou barvu. U druhého segmentu si můžeme zase vyndat nějakou intenzitu, dát mu zelenou barvu. A u třetího segmentu si vyndáme zase nějakou intenzitu a dáme mu jinou barvu. Takže vy u toho světla teď vidíte, jak jsou ty jednotlivé segmenty. Vy mu můžete nastavit chase, takže se bude problikávat třeba jednotlivý segmenty, ale to už je potom na vás, jak pracujete s tím vlastním pultem. Jenom abyste věděli, že nejdou ovládat jednotlivý čočky, ale jsou tam 3 segmenty. U programování tohoto světla jsme ale narazili na jeden problém, a to je pozice penu při lokatování. Avolites má pro světlo pen v locateu nastavenou hodnotu 50%, jenže ta není u tohoto světla v ose. Když světlo zavěsíte nebo položíte na stage s displejem směrem k auditoriu a kabely dozadu, aby to nevypadalo děsně, a dáte locate, tak zůstane světlo otočený zhruba o 90 stupňů proti auditoriu. V ten moment, když bych si chtěl měnit tilt,
tak ho nebudu měnit směrem k auditoriu, anebo do stěny v té ose, ale musím si otočit i pen zhruba o nějakých 15 stupňů. Když pro programování před show používáte Capture Visualizer, tak vám světla nebudou sedět a je potřeba v peči jejich hodnoty před reálnou akcí posunout o 15 stupňů pomocí offsetu. Celé je to dané rozsahem penu a tím, že středová hodnota otáčení není u světla v pozici, kde by měla být jako u jiných značek. To by bylo k programování asi vše, protože zbytek už závisí na vaší kreativě a světelném pultu, který používáte. Pojďme si to celkově shrnout. Jedná se o světlo, které za velmi příznivou cenu udělá hodně parády. Má sice ve funkčnosti nějaké nedokonalosti, jako je locate u penu, ale když se s tím naučíte pracovat, tak to berete jako vlastnost. Světelnost je vysoká, barvy příjemné a oproti parkám přidáte pohyb a zoom, takže pokud světlo nekupujete do rentálu, ale pro vlastní akce a chcete klientům přidat do eventu dynamiku, je tohle světlo dobrou volbou. My když jsme si první várku světel objednali, tak nám přišli s trošku otlučeným casem, ale v druhé várce už to bylo úplně v pořádku, tak jsme to sice napsali do Sheds a oni nám vyšli jako relativně vstříc. Díky, že jste to s recenzí vydrželi až sem. A kdyby vás tohle světlo zaujalo, v popisku máte odkaz, přes který získáte $20 slevu na váš nákup. Pro další recenze, tipy a triky odebírejte náš kanál a u dalšího videa na viděnou.